Milý Honzo, jsme tady ve vánočním čase. Ty jsi vánočně vyparáděný. A je teda čas si zavzpomínat na ty naše Vánoce z mládí, nebo prostě z jiných zemí, nebo jaký jsou ty zážitky a ty vzpomínky nejsilnější. Jak jsi to měl ty? No, já vlastně, co si pamatuju, tak úplně moje první vzpomínka na Vánoce, tak byla vlastně s prababičkou, kdy jsme tam někdy, vlastně moje prababička už, tak měla takovou krásnou věc, které se, nevím teda, jak se tomu říkalo tenkrát, dneska se to jmenuje andělské zvonění, prodává se to teda stále, a je to pro mě vlastně taková krásná věc, kterou mám spojenou s těmi Vánoci. Možná to určitě někteří budete znát. Jsou to vlastně, dají se tam 4 svíčky, má to tvar vánočního stromečku, je to z kovu. Nahoře jsou andělíčci a tím, jak ty svíčky vlastně to ohřívají, tak se to točí a zvoní to. Tak se tomu říká taky andělské zvonění. Tak to jsem měl jako dítě velice rád a právě vždycky jsem se na to těšil, protože prababička tohle z toho vytáhla na Vánoce a měl jsem z toho vždycky velkou radost. No a další takovou věcí, kterou mám určitě nejenom já spojenou s Vánoci, tak je František vánoční. Vlastně tady tohleto naše vlastně tradiční vykuřovadlo, se dá říct, které má velmi příjemnou vůni, kterou mám teda také spojenou s Vánoci. No a jako dítě, tak ty první Vánoce, teda, které si pamatuju, tak jsem taky teda zažíval na sněhu. Mm-hmm. A už vlastně tenkrát, tak to si pamatuju, že jsme měli doma, nevím už teda teďka přesně, jestli to byly kalendáře, každopádně pohledy nám chodily, že pohledy jsme psali tenkrát, že ještě to bylo běžné. A právě už v té době tak jsem se setkal prvé s Josefem Ladou. Mm-hmm. A od té doby vlastně Josef Lada tak je pro mě teda taktéž vlastně jedním ze symbolů Vánoc a toho vánočního času. Protože ty jeho obrazy jsou teda doslova kouzelné, ale především v těch obrazech se setkáváme zase s tou tradiční českou krajinou, s těmi českými vesnicemi, ale také s těmi tradicemi a s těmi našimi dávnými zvyky. Celá série, že jo, kterou Josef Lada namaloval, tak má právě ten opravdu vyloženě vánoční, taky vánoční zimní charakter. Takže tady na tohle to jakoby vzpomínám vlastně každoročně, protože mám svoji takovou malou, teda docela, ale v méně sbírku vánočních pohledů Josefa Lady a mám s tím opravdu ty Vánoce vlastně, tady tenhle ten celý čas, nejenom přímo Vánoce, tak s tím mám jakoby navždy spojený. Pro mě to je stejný, Ladovy obrázky, to je to kouzlo. Ale já jsem bydlela v Solenicích, přehrada Orlík, a tam to bylo takový už moderní, jako úplně novodobá vesnice, protože tam byla vystavěna zároveň s tou přehradou. Takže tam byla jiná atmosféra, teda úžasný ten sníh a ty kopce. A můj táta nám svařil první takový turbosáně, který měli i brzdy a prostě takový jako zážitky nádherný, že pro nás dělal tyhle ty vynálezy. No a když jsme měli některé ty Vánoce, si pamatuju, že jsem dostala první hodinky Kosmos ruský, jo? A ty mám ještě schovaný a prostě pro mě to bylo prostě nádhera. Jsem dostala ty hodinky, pak to kolo a takový ty věcičky. No a měli jsme tam teda ten stromeček a tu vůni, teda jako dneska už to tak necítím, ale tenkrát to vonělo teda tím jehličím překrásně. A pekly se těch 20 druhů cukroví a prostě to vonělo
opravdovským máslem a opravdovskou skořicí. Bylo to tohle kouzlo Vánoc. Ano, táta v koskovaný košili a konečně doma v klidu trochu. Tak, hezký. No to se mi připomněla, já samozřejmě taky jsem jako dítě sáňkoval a potom, že už jako když jsem chodil do školy, tak Vánoce to byly prázdniny, takže když byl ten sníh, tak jsem tak jezdil na saních tady v tomhle tom vánočním období. A další vlastně, na co si vzpomínám, ty moje úplně první vzpomínky na Vánoce, to bylo taky u ty prababičky, tak to byly zase ten vánoční stromeček, ale s těma starýma ozdobama, protože my jsme měli, do dneška je máme teda, ty vánoční obdoby, ozdoby z první republiky, tuším, možná jsou ještě starší, ale myslím, že tak nějak to bylo z toho období první republiky, ty typické, takové staré, co mají svůj jakoby nezaměnitelný tvar a jak jsem zjistil, tak před několika lety, tak se vlastně výroba všech těch starých původních vánočních ozdobiček v severních Čechách obnovila. Nevím teďka, jestli to je přímo v Jablonci nad Nisou nebo tam někde. Takže tyhle ty původní staré ozdobičky přesně v těch tvarech, dekorech, co se vyráběly už za té první republiky, tak se teda dneska znova vyrábí a je to taky pro mě jeden z těch symbolů vlastně českých Vánoc. A určitě ty by neměly vlastně chybět na každém stromečku, aspoň pár, protože ty jsou jako opravdu... To jsou umělecká díla, protože oni byli ručně malovaní. Přesně tak, tohle to jsou doslova jakoby umělecká díla. A když se vlastně podíváme, to je taky vůbec celé jedno zajímavé téma, tak je vývoj těch vánočních ozdobiček právě tady od toho počátku až do dneška. Tak si myslím, že je tam teda jednoznačně ta hladina, že je sestupná té úrovně. Ale zase z toho, co jsem viděl taky letos, tak mě potěšily teda. To jsou asi jediné moderní ozdobičky, co se mi líbí. Tak se začaly vyrábět právě ty klasické koule vánoční, co známe, s motivem obrazu Josefa Lady na letos. Takže ty se mi jako líbí. No a jinak vlastně to se bavíme jakoby o těch příjemných věcech, že o vzpomínkách a vůbec o tom příjemném, co nám to vánoční období přináší, ale taky právě v té druhé polovině toho 20. století, tak se tady objevila taková ta stinná stránka, řekl bych takový nešvar, a to je ten konzum, to je to honění za těmi nákupy, jo, nakoupit co nejvíc dárků a tu dárek a tamhle dárek a teď ty fronty, slevy. No a dneska v současnosti tak si zase myslím, že vzhledem k těm cenám všude, jaké teda jsou, takže to také může vést k tomu sklidnění určitému a že zase víc se budeme vracet k tomu duchu těch Vánoc, než teda tady k tomuhle z tomu konzumu. No, ostatně tady to nakupování, nákupní centra, tohleto šílenství, tak tomu se budeme ještě věnovat. Na to téma ještě rozhodně teď brzy natočíme jeden zajímavý pořad. No a já teda i osobně tak tu zkušenost mám tady mnoha letou, kdy já jsem pracoval řadu let v obchodě a to bylo právě, začalo období, když jsem se já vlastně dostal do obchodu, kdy teda bohužel na ty Vánoce jsem se začal dívat teda negativně, protože jsem je trávil, že jo, samozřejmě jsem musel tady i kolem toho štědrého dne, že jo, před svátkem pracovat. Kdy jsem vlastně zažil poprvé 14-hodinové směny tady v tomhletom období, takže to jako opravdu bylo šílené a to se přiznám, že jsem opravdu měl období a to trvalo několik let, kdy teda opravdu jsem ty Vánoce vůbec neměl rád. No ale my dva oba tak jsme zažili taky Vánoce v jiných zemích, než teda tady u nás, takže
k tomu máme vlastně taky zajímavé postřehy, jak to vypadá v zahraničí. U mě je to teda z Německa, u tebe z Francie. Mm-hmm. Tak kdybys nám řekla, jaké máš vzpomínky na ty francouzské Vánoce. Aha. Já jsem žila 35 let ve Francii a ani jednou jsem tam netrávila Vánoce. Prostě to vždycky bylo, jako se těšíme na Vánoce sem, protože tady jsou ty pravý Vánoce. I ty moje děcka to nějak tak cítili, že musíme na Vánoce za babičkou, jako. A takže ten hlavní štědrý den a tyhle ty věci jsme tam neslavili, ale jako trochu to víme, protože nám to vyprávějí, že jo, ty kamarádky a kamarádi těch děcek, a já jsem v těch rodinách přímo na ten den nebyla, ale víme teda, že to je, že tam není to kouzlo, že oni nemají tenhle ten srdečný vztah tomu sněhu, protože oni ho tam ani nemají. Oni tam nemají ten srdečný vztah k tomu, tady k těm vůním, který my známe, tyhle ty vánoční skořicový vůně. Oni tam nepečou tyhle ty ňamky, co my. Oni tam jenom jedí toho krocana. A postějí se den předtím, ale to jsou že ryby, pro ně není problém jíst ryby, oni jedí hodně ryby. Takže je to jenom víc jídla, víc teda se taky scházejí, ale oni jsou mnohem víc takový protokolární, takový jako oficiální, studený, teda pro nás jako studený, ale oni to prožívají, jakože to se jim povedlo, že jo? Protože pozvali o 5 lidí víc domů a mají ty nádherný zdobený stoly a oni jsou prostě ty stolovníci, ty Francouzi speciál, oni jedí jako v těch rodinách, kde je trochu jako kultura, tak jedí na pořádných talířích a furt vyměňují si ty talíře, nejedí jenom z jednoho talíře. A tam prostě, když skončí ten oběd, který trvá, ale ten vánoční trvá aspoň 4 hodiny, jako jo. A když to skončí, tak kuchyň je úplně celá plná nádobí. A těm hospodinkám to nevadí to zase všechno umejt, jako. Což pro nás, jako my radši jdeme si sáňkovat. A jdeme si pohrát ven a blbneme s těma dárkama a nacpeme se teda toho cukroví, že jo. Takže oni tam mají určitě ty hostiny a mají to, prostě oni to, to je prostě obřad, jo, to je jejich jídlo. Každý ten chod, protože oni mají 5-6 chodů, když je to svátek, jo, tak každý ten chod je prostě jako oficiálně nikdo nejdřív, nebo se to tam nestrkají se u toho, to prostě vydržej. A každý pečlivě počká, až přijde další chod. A, no a tak to je prostě až úplně skoro do ústučí, protože oni jenom sedějí a povídají, bavějí se, že jo, a jedí, a jedí, a jedí. Tak to je jedna věc. Druhá věc, ty děti taky čekají na ty dárky, že jo, ale nemají jich tolik jako my. To je jistý. Teda, my jsme vždycky měli spoustu ponožek, jako každý ponožky zabalený zvlášť, jako každá cetka zabalená zvlášť, takže těch dárečků bylo spoustu, i když byly jako laciňoučký, anebo teda byly ty hodinky, nebo to kolo, nebo ten jeden velký dárek. Oni mají jenom takový jako knížka a jedna hračka, a čekají na to ty děcka, protože oni mají hračky furt, oni mají dárky vlastně furt, tady to je jenom, jakoby, teda si myslím, je to jenom prostě taková ta oslava, že se čeká na toho Ježíška, na to světlo. A to se čeká ne jako u nás, až zazvoní zvonec a vtrhneme tam, ale tam čekají až do rána. A teprve ráno jim dají ty dárky. Nebo ráno tam někde u krbu, ty, co mají krb a ty, co ho nemají, tak tam mají někde položený, tam se jako pověsí ponožka a pod tou ponožkou je ten dárek. Takhle to je tam v té Francii, co teda vím. A teď ty, jak to je v Německu? Tak v Německu tam vlastně je jedním z těch vůbec nejvýraznějších asi vánočních
vánočních aspektů Německa, tak to jsou trhy. Ty německé trhy tak vlastně dlouhodobě si zachovávaly opravdu velkou úroveň přes ten tlak vlastně toho konzumu, toho nákupního šílenství, tak se to drželo dlouhou dobu, rozhodně teda podstatně déle než tady u nás v České republice, protože dneska už v těch posledních letech tak ta úroveň teda minimálně v Praze, tak ta už s tím duchem Vánoc nemá společnost zhola nic. Tam, ta, jak kvalita toho, co se tam prodává, tak ty ceny jsou už úplně jako žalostné, nereálné. V tom Německu tam se to teda drželo dlouho. Dneska už ta kvalita tam je teda taky výrazně horší, ale já jsem měl teda ještě štěstí vlastně, když jsem tam žil, že ještě jsem teda zažil chvíli dva, tři roky ten klasický krásný německý vánoční trh. Já jsem vlastně žil ve Westfálsku v Dortmundu, což je západní Německo. A tam vlastně byl, nevím, jestli to tak mají teda ještě dneska, každopádně vždycky se o to snažili, já nevím, snad několik desítek let, že dortmundský vánoční trh tak měl nejvyšší vánoční strom v Německu vždycky. To mělo opravdu každoročně. Jinak měli to teda skvěle udělané, to byla opravdu jedna z ozdob toho vánočního trhu. Oni to totiž měli koncipované tak a i z toho důvodu se jim vždycky podařilo vyrobit, doslova vyrobit právě ten vánoční strom nejvyšší, protože oni tam vlastně vždycky udělají ohromnou konstrukci z lešení a do té konstrukce se v tom tvaru vánočního stromku z mnoha set malých vánočních stromků vytváří jeden ohromný. Takže samozřejmě chudáci stromy, jo, z toho pohledu je to teda šílené a je to teda neskonale horší než ten jeden vánoční strom, jak je to jinde, jak je to i v jiných, nejenom českých, německých, dalších evropských městech. Tak teda tam měli tady tohlensto a obecně teda platí minimálně teda pro celé Westfálsko a i celou řadu těch spolkových zemí, že jedním z těch hlavních atributů, který tady tohle spojuje tu vánoční dobu, samozřejmě nejenom ty trhy, tak to je vánoční punč speciální. Ten vánoční punč, tak ten mají dělaný tak, že se opět tam krajově liší i podle měst, jo, že jakoby jiný dělají v Dortmundu, jiný je v Bonnu, v Kölnu, v Düsseldorfu a tak dále a tak dále. A další je samozřejmě svařák, jo, neboli Glühwein německy a ten taktéž se teda liší. A to tady speciálně tam jsou jako zase velké rozdíly v chuti všech tady těchto dobrot, ať už těchto nápojů, nebo i těch různých dalších druhů vánočního pečiva mezi vyloženě Bavorskem a tady tímhletím západním Německem, že tam se to jako opravdu hodně liší. Takže to, na co jakoby já vzpomínám vyloženě, tak je právě, jsou ty vánoční punče vyloženě, ne svařák, protože ten svařák tady je podobný víceméně všude, jakoby tou chutí a i tady u nás, jo, kdekoliv se dá stále jakoby koupit velice dobrý svařák, že to je srovnatelné s tím německým, ale jako opravdu ty punče jejich, tak to je úplně jakoby atypické, to u nás jakoby nic není vůbec takovýho. Jo, samozřejmě někde jsem viděl, že jo, tady na trhu, že prodávají něco, čemu říkají punč, ale je to úplně absolutně jakoby jiný nápoj, než mají vlastně ten vánoční punč v tom Německu. No a potom teda pro mě taky v Německu jedním z těch symbolů Vánoc, tak byl právě na vánočním trhu v Dortmundu, tak dělali Maďaři langoše svoje a to byla teda jedna z největších dobrot, jakou jsem kdy jedl. Jo, nějaký ten langoš, co se prodává tady u nás vlastně,
na trzích, ať už vánočních nebo kdekoliv jiných, tak tohle to je úplně někde jinde to teda bylo. A i ten rozdíl byl teda nejenom v tom vlastním těstě, jak ho dělali, jo, že to bylo opravdu že jako křupavé a že to chutnalo jinak, tak i ty, to, co dávali na ně. A tam právě Maďaři tak mají opravdu specialitu, je to teda neuvěřitelná dobrota, kdy na toho langoše tak dávají směs smetany a grilované cibule. Jo, už mám chuť. Jo. A to teda musím říct, že pro mě asi úplně ta největší dobrota vánoční, jakou jsem teda kdy jedl, tak je tady tenhle ten maďarský langoš z vánočního trhu v Dortmundu. Jinak z těch mnoha věcí, ty typických německých pro Vánoce a nejenom vánoční trhy, tak jsou vlastně takzvaní Räuchermanni, neboli kouřoví mužičci. Je to typické, vlastně zrodilo se to podle všeho teda v Krušených horách a nelze vlastně dneska určit, jestli teda na té německé straně nebo na té české. Jsou to nádherné dřevěné, většinou teda dubové, vyřezávané figurky panáčků všemožných povolání a profesí, včetně i pohádkových bytostí samozřejmě, které mají uvnitř dutinu a tam se vkládá typický právě německý František, který se samozřejmě liší v tom, že je maličkatý, aby se vešel dovnitř toho panáčka. Tady tyhle ty německé Františky z těch Krušných hor, tak se začaly v posledních letech, vlastně to je vtipné, protože se začaly prodávat, když já jsem se vrátil zpátky do České republiky, což bylo v roce 2017. A právě ta velikost všech těch německých Františků tak je stejná, takhle malá, a je z toho důvodu, že se dávají právě tady do těchto kouřových panáčků. Tak ty nesmí vlastně nikde na každém velkém německém trhu, rozhodně v těch velkých německých městech, v těch hlavních městech, tak nesmí chybět. Tak to máš nějakýho? Mám. Toho vyfuť a přidej ho do toho filmu. Jo, dobře. Tak to vyblízknu a určitě ho tam někam... To je dobrá inspirace. No a další vlastně takovouhle věcí, taky vyloženě teda vánoční, tak jsou různé modely německých domečků, těch hrázděných, které samozřejmě v posledních letech, nebo zase od té druhé poloviny toho 20. století, tak se začaly už dělat i na elektriku, že tam je vevnitř, že dneska nějaká ledka a ono to svítí. Původně samozřejmě byly zase jenom na svíčku tady tyhle domečky a to je taky jakoby tradiční, myslím, že to je tradiční německý výrobek, vlastně, který je taky spojen takhle s těmi Vánoci. Jinak Němci jako takový, tak tady v tom Vestfálsku, tak to slaví víceméně jako my, to prožívají ty Vánoce, že tam mají ten vánoční stromeček, který samozřejmě taky často je umělý. Já vlastně, co si pamatuju, co jsem bydl, tak všichni moji sousedi nebo známí v tom Německu kolegové, takže ty taky už používali ten umělý stromeček, což je za mě ta nejlepší alternativa. A co se dávání dárku vlastně týče, tak tohle to všechno tam bylo podobné jako u nás. No, kromě. My máme toho velkého Františka, oni tam mají ty Räuchermanni. A nějaký ten domeček tam je taky vystavený jako dekorace, jinak všechno je to vlastně podobné. A ještě v čem je rozdíl, co mě teďka napadlo, tak v Německu, a to byl teda jakoby vždycky, tak měli mnohem větší výběr adventních kalendářů, což je další teda moje vzpomínka na dětství, kdy jsem jako vždycky jsem se těšil, až mi Mikuláš mi vlastně vždycky přinesl ten adventní kalendář s čokoládama, tak toho tam je tradičně taky teda mnohem větší výběr těchto
kalendářů. No a jinak vlastně ten konzumní schon nákupní, tak to je jako v podstatě v Německu v současnosti, že v těch posledních letech, tak tohle to je taky úplně, úplně stejné, jako to je u nás, no, tady tohle. Takže... Tak jsme to tak trošku dělali bilanci, veď? Já jsem si při tom tvém vyprávění vzpomněla na La Bûche de Noël. To je vánoční špalek. Vánoční špalek, La Bûche de Noël. A je to vlastně čokoládová máslová roláda, která je vytvarovaná jako ten špalek. A to je moc dobrý a mají to, každý to má doma. No, tak to bude určitě dobrota. Dobře. No a my máme, že jo, to jsme se dostali k tomu pečivu, my máme vlastně tu naši tradiční Vánočku. Ano. Dneska, což je další symbol Vánoc, že můžeme říct jednoznačně. A to je taky jakoby věc, kterou já do dneška tak vždycky kupuju, i takhle jako, jako dárek na Vánoce. Tak nějakou Vánočku, ale vždycky z nějaké samozřejmě dobré pekárny, kde vím, že to dělají dobře, tak teď v posledních letech, letos koupím určitě zase, tak vlastně beru z Votické pekárny, což je, že teď v posledních letech se to bohužel jakoby redukuje, ty pekárny kvalitní, některé zavírají, některé to začínají dělat teda z výrazně horších surovin, tak Votická pekárna je teda jedna z těch, ta je ve Středočeském kraji, která se zatím drží a opravdu dělá kvalitní a dobré to pečivo a ty Vánočky mají vždycky vynikající, takže to je ta Vánočka prostě další z takových těch z těch symbolů a obecně si teda i myslím, že vyloženě taková nějaká dobrá Vánočka, takže to je i hezký vánoční dárek, protože je to něco, co má smysl, že jo, sníme to, pochutnáme si na tom, než vlastně si dávat nějaké jakoby ty zbytečnosti, což je taky vyloženě jedna z těch nešvarů, že jo, té poslední doby, kdy nejenom teda kupovat dárky, ale že vyloženě se i kupují jakoby věci, které jsou v podstatě k ničemu, že jo, které nemají jakoby žádnou hodnotu a navíc ještě jsou vyrobené, že jo, většinou v Číně, že jo, to je tak, to je dneska skoro všechno. Nebudeme to hodnotit. Radši teda jako se hezky rozloučíme. Přesně tak. A přejeme všem ty nejpoklidnější Vánoce. A nejšťastnější, nejveselější. Tak. A nejpohodovější. Tak. Blažený Vánoce. Tak. Takže se mějte hezky. Mějte se hezky.